Zdravím, díše řezák, další video. Dneska se podíváme na duální mobilní flešku. Tak jdeme na to. Tato fleška má 128 GB a přenosovou rychlost 150 MB za sekundu. Když se na to podíváme, tak opravdu fleška je docela malá. Tato ta fleška má USB-C a USB-A, takže to můžete strčit do počítače anebo do telefonu. Opravdu fleška je velice univerzální. Když se na to podíváme, tak co byste chtěli vědět o flešce, jdeme se na to víc podívat. Zde mám svoji starou flešku, která má kapacitu 64 GB. A když se podíváme sem, tak zde mám tu novou, která má kapacitu 128 GB. Konstrukce, kombinace kovu a plastu. Když se na to podíváme, tak zde vidíme tenhle posuvník, který můžeme otevírat flešku. A zde vidíme první port, což je USB-Cčko. Jinak ten port je USB 3.1 nebo 3.2, nevím. Zase vám dám odkaz, takže se můžete podívat na parametry. Takže zde vidíme USB-C a zde vidíme USB-A. Oba tyhle konektory podporují stejnou rychlost a vidíme, že zde máme kapacitu 128 GB. Je to kompatibilní jak s Windowsem, tak s Androidem a s dalšími zařízeními. Prostě je to klasická fleška. Co se týče tohoto modelu, tak ten se trošku zahříval, i když jako nebylo to tolik. Samozřejmě ona se zahřívá každá fleška, která je kovová i plastová, ale na tom kovu to samozřejmě víc cítíte. Takže když se na tu flešku podívám, tak s fleškou, kterou jsem měl předtím, jsem měl dobré zkušenosti. Je celkem dobrá, zápis je rychlý i čtení a ta fleška i něco vydrží. Takže musím říct, že tady ta fleška bude asi stejná a nějaký jiný výhrady k tomu nemám. A co jiného říct k flešce? Stojí nějakou pětistovku, takže opravdu není to drahý a máte na výběr. Máte 32 GB, máte 64 GB, 128 a 256. Nevím, jestli je 512, nekoukal jsem, ale 256 je, takže si vyberte flešku, kterou potřebujete a jaký jsou vaše preference.